Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Stellaris. Pěkně to rozjíždíme. Ty díly budou přibývat jeden za druhým pořádně. Předně pojďme se podívat, totiž byla už první poptávka po pojmenování, hnedka na začátku od Darlona. Takže my máme, já jsem minule neviděl úplně přesně jak na to, a teďka už vím jak na to. Takže máme tady, stačí kliknout na jméno, že to bylo úplně jednoduchý. Ludremex se bude jmenovat Darlon. Takže admirál Darlon, věk 49, snad nám brzo nezemře. Je zaneprázdněn velením. Darlon má plný pracky práce. Vůbec nevím, jestli máme spíš ruce nebo nějaký drápy nebo co. Tak, to je Darlonova flotila tady. A já jsem se chtěl podívat, teda my jsme tady v Hajdumu proskoumáváme, pustíme to, v Hajdum proskoumáváme, tak objíždíme, už jsme tady objevili teda Hajdum 5, planeta, máme dva minerály tady, pak je tady tenhle asteroid, ale ten obývá tady Delta Menace, Delta Hrozba. Delta Hrozba se nám zkoumá, tak uvidíme, co jsou zač. Třeba to bude jenom pozůstatek nějakého starého impéria. Každopádně máme tady docela dost systémů kolem dokola, tak by bylo fajn se podívat, nebo spíše se mrknout sem k nám, mrknout se na Spaceport. Ale jasně, prosím tě. A postavit si druhou science ship. Díky tomu budeme moct proskoumat ještě vícero systémů a rychleji. Tak, tady je naše konstrukční, ne, to je mining station. Proč? Já mám nastavený jenom typy. A nevím, proč mi ten tutoriál furt hází typy na věci, které už jsem si prošel. Furt dokola. Budu muset asi vypnout úplně. Ne. Já to nechci vypínat úplně, protože ještě samozřejmě nevíme úplně všechno, takže je dost možný, že bychom mohli něco přehlídnout. Tak, co máme na výběr tady? Máme na výběr Frontier Outpost, jako ze staveb, který můžeme postavit. Takže projdeme si, co známe. Mining Station jasný, Research Station jasný. Mining Station stavíme tady u tělen z těch. Mining Station pak, pokud máme tenhle ty Physics, Society a Engineering Research Body. Můžeme postavit Observation. Ale už se nám to postavilo, výborně. Tak se podíváme jenom tady na... Kam to pošleme? Pošleme to tady do Fedimy. Pošleme to do Fedimy. Tak, podíváme se na tu construction ship ještě. Observation ship se staví na orbitu planet, které jsou obydleny primitivními civilizacemi, abychom mohli studovat jejich společnost. To je docela zajímavý, to je úplně jak ze Star Treku. Z toho jednoho filmu. Z nový generace. Tam přece měli takový jakoby základnu v té skále, u takový ty primitivnější civilizace. Pak tady máme Frontier Outpost, což je, tyjo, ten potřebuje strašně vlivu, 200 vlivu, my máme 236 vlivu. Kdo nám vylevloval? Koksurem. Jinak ještě Sengen si zažádal o pojmenování Sengenova torrentu, až budeme mít sektory. Což vůbec nevím, co je, ale asi se to dozvím, až se k tomu dostaneme. Ale každopádně Sengena pojmenujeme i, až najmeme dalšího generála, až najmeme dalšího admirála, protože Sengenův Toren chtěl pojmenovat po slavném admirálu Sengenovi. Vzhledem tomu, že se nacházíme teprve na začátku našeho impéria, tak bude dobrý mít toho admirála Sengena, protože za roky a roky a staletí, no staletí asi ne, ale za desítky a desítky let, až se rozrosteme tady po celý, nebo aspoň z velké části po galaxii, tak Sengen už samozřejmě bude mrtev, nebo respektive admirál Sengen, počkej, jak to, že nemůžu? Jo, já tam nemám vědce, sakra.
musíme rekrutovat vědce. Pokud byste chtěl někdo být vědcem u nás, tak v našem impériu, tak můžete, protože vědců je tady až. Hele, Ludremex. A on je mladý, oni jsou docela mladý, co oni jsou tady zač? Research Speed. To je stejný všechno. To je úplně všechno stejný. Takže najmeme toho, stojí taky stejně, takže najmeme toho mladšího, aspoň nám díl vydrží. A vzhledem tomu, že jsme Ludremexe tak trošku vyhodili, tak ho najmeme znova. Tak, vybereme ho a teďka konečně můžeme tady surveynout tenhle systém. Tak, kde jsem to byl? Jo, no a Admiral's Engine, který bude sloužit v těchto letech, který právě jako jsme, že v následujících letech, tak pak se stane legendou za ty desítky let, až my budeme ovládat velkou část vesmíru nebo velkou část galaxie a pojmenujeme po něm ten Senjinův torrent. Tak, máme tady pravěké důlní drony. To je ta stanice, kterou jsme tam objevili. Zpráva o vlastně dronech v hlubokém vesmíru. O dronech v hlubokém vesmíru v určitých systémech byla prověřena. Drony se zdají být vlastně jakoby dělníky a ochránci ne úplně, ale jimi hlídači autonomní orbitální důlní operace, která tam započala před milénii. A už byla, a pak byla brzo opuštěna samotnými drony. Tak, my máme vždycky na výběr. A každý ten, jo, tady máme třeba dvě možnosti. A každá ta možnost, tak jsem si všiml, tak má nějaký něco vlastně udělá, něco dalšího nám otevře, nějakou možnost. Když vybereme tohle, teda Establish a Listening Post on Kirill, teda založit odposlouchávací základnu na Kirillu. Tohle to budeme pak moc, budeme mít speciální projekt pozorování důlních dronů. A nebo můžeme tady podívejme se na to, z čeho jsou vyrobeni, rozeberme je. Takže můžeme začít analýzu těch důlních dronů a spustíme tak řetězec událostí. Vůbec nevím, co je lepší. To je na tom tady horší. Zkusíme tohle. Našli jsme anomálii na Hajdumu 4. Pozoruhodné struktury. Dobře, 10% šance na neúspěch, tak to je v pohodě, takže jdeme zkoumat. Tady se nám updateoval ten situation log, tady máme ty mining drony a musíme rozebrat mining drony. Disable an attempt to reverse engineering a mining drone. Takže musíme rozebrat a pokusit se o jakoby reverzní opačné vybudování těch dronů. Ovšem už mi nikdo neřekl, jak se to dělá. Jo, jenže já jsem ho poslal, co? Já se stejně chci, tady chci postavit tuhle stanici. Jak ty jsi na tom? Ty ještě proskoumáváš. Ještě zkoumáš tohle. Co tady? Ale ne. Tady. Jo, to ještě nemáš nic. Tady zatím nic nenašel, žádný suroviny, to je škoda. Naše loď. Tak, by se tady měl objevit. Výborně. Tady můžeme postavit. To je ta anomálie. Jo, to je ta anomálie, co jsme zkoumali. Opuštěný zábavní park.
Dobře. Ale nebudeme asi překládat úplně všechny ty zprávy. To bychom vždycky zřejmě u toho strávili docela dost času. Jak my máme ten varpový pohon, tak oni jak vždycky vlezou do systému, tak jim trvá, než se zase zprovozní ty lodě. No. To je fakt nevýhoda toho varpového pohonu, jak jsme to četli ze začátku. Jak tady rozebrat ten mining drone? Tady nikde nepíšou, jak to rozebrat. Tady máme ty Grey Disciples. My asi musíme prohledat jednotlivý ty... prohledat, máme další úkol, prohledat jednotlivý tyhle ty oblasti. Birzun tady máme. Dobrá, bychom tam pak mohli přesunout, ale to budeme přesouvat naši flotilu s admirálem Darlonem. Přesuneme až v případě, že získáme nějaké informace o tom, jaká se tam nachází síla, jakou mají flotilu a kolik lidí bude muset vyslat. Nechci zase vysílat úplně všechny lodě. Tak, kompletní systém survey, takže můžeme poslat scientist ship tam, aby to prohlídla. To je docela bohatý tohle systém. Dva minerály. Dobrý. Jak jsme na tom z... Samozřejmě. Jak je to s tím vynalizáním teďka? Oh, shite. Battle stations, co se to děje? On už dorazil do Birzunu? Ne, počkej, kde máme? Tohle zavřeme. On se vrátil zpátky? Ne, on je tady. Narazili jsme na nějakou, jasně, vetřelce v Birzunu, Epsilon Menis, dobře. A tady jsme narazili na ty kultisty, na ty členy Great Disciples. Spatřili jsme lodě plující pod vlajkou. Ve vesmíru stále plují lodě pod vlajkou. Great Disciples v Birzun systému. Nabili své zbraně a jedou za náma. Battleship. Tady jsou. 70. Kolik jich je? 3? To je v pohodě, ne? A tady je další, ale co to je? To je Epsilon Menis. Počkej, to jsou hmyzáci. Tuhle znám, tenhle ship design. Kde seš? Zmizel. To byli hmyzáci. A koukám, že naše science ship, jakmile zjistí, že je někde nebezpečí, tak hnedka zdrhá a zdrhá zpátky do našeho domovského systému. Takže, myslím, že admirál Darlon má práci. Myslím, že vezmeme celou flotilu a pojedeme si popovídat do Birzunu s těmi fanateky, protože tohle nestrpíme. Kirlianské impérium nestrpí žádný fanatiky a vetřelce ve svém středu. Tak. Darlonova flotila už vyrazila. Varpujou. A jsou pryč. Dobře, zatím, co můžeme ještě udělat? Mezi tím, já se podívám na Surface. Surface, tady máme ty naše políčka. Hele, tady se nám brzo dokončí populace. Tady nám prostě populace. A tady budeme moci něco postavit. To jsem chtěl vědět. Dobře, ale na jakém principu fungují ty adjacency effects? To jsem nepochopil. Některé budovy mohou způsobit adjacency effect. To chápu, to vidím tady. A to vidím tady. Ta šipka... Já můžu přesunout tu populaci. Aha, to je taky zajímavý, to je dobrý vidět. Happiness jenom 72%. 67% jenom happiness. Můžu je nějak jim zvýšit nějak happiness? Unhappy populace jsou nešťastná populace, je méně produktivní a
je větší šance, že budou, že se přidají k rebelující frakci. Ale jak zvednu to jsou věci, které si budu muset asi někde zjistit. A nebo pokud to někdo ví, tak mi to dá určitě vidět rád do komentářů. Takže tady nám se zvedá populace. My budeme moci něco postavit. Co budeme moci postavit? Zatím jsem ještě nezjistil. Jak jsme na tom sídlem? Sídlem jsme na tom, že máme nadbytek jídla. Produkujeme 3 jídla navíc. Dobře. Tady, nadbytek jídla zvyšuje vlastně přírůstek populace a nedostatek jídla je činí nešťastnými. Dobře, teď otázka, jestli čím ví, jako když budu mít ještě víc jídla, jestli to zvedne jejich štěstí, nebo jejich, no, že budou jako šťastnější. Tady, jasně, tady mimochodem máme naše pozemní jednotky, takže budeme pak najímat i generály. A tady máme teda spaceport. Tak co tady postavíme? Co potřebujeme? Co vůbec můžeme postavit? Můžeme postavit tyhle ty science laby, kde nám to generuje 1 bodík každému. Tady je research. Můžeme postavit hydroponickou farmu, to je na jídlo. Můžeme postavit minerální silo, který nám teda ukládá víc minerálů, to zatím si myslím nepotřebujeme. Můžeme postavit... Můžeme postavit mining network, což nám přidá 2 minerály, ale bere to jednu energii a můžeme postavit power plant, což nám přidává 3 energie. Já si myslím, že bude spíš potřeba postavit ten power plant, protože my v tom dalším, v tom Hajdumu, tam jsou 3 asteroidy nebo planety, které produkují minerály. A když tam postavíme mining stations, tak to bude konzumovat zase energii. A když postavíme 3, tak budeme zase jenom na +1, což je blbý. Takže postavíme další power plant. Stavíme na další power plant. To si myslím, že by mohlo být takhle dobře. Ne, zpátky. Tady nám Darlonova flotila letí do Birzunu. Jednak ještě jsem se chtěl podívat... Ty už si dokončil? Ten už dokončil průzkum. Tak šup. Do Jaraku. Do Jaraku s tebou a ty z Hajdumu... V Okonu jsem byl, do Romziru běž. Tak, počkej. Ne, dobře. Tak, vyjedete sem. Tak. To je docela velký systém. Tady je hodně planet. To by mohlo být poměrně... Darlonova flotila dorazila. Akorát jim trvá, než... Několik dní? Cože? Několik dní? Oni se nemůžou vůbec hejbat. Tak to je masakr, teda ten warp. To není moc na rychlý přepady. Co je tohle, pro boha? Co to je? To je flotila poměrně obrovská. 12 lodí. 342 military power. Epsilon Menis. Přišli jsme už na to, co je ta Epsilon Menis. Ne, protože my ji neskoumáme vůbec. Proč neskoumáme Epsilon Menis? Do háje, co to je zač? Zautočte na ty fanatiky. Doufám, co to je pro boha. Ty s těma se nemůžeme měřit, Darlone. S těma se měřit nemůžeš. Na ty naše korvety nestačí. Oni mají rakety. Pauza. Co? Já tady mám. Tak, tady máme naši flotilu první Void Skulkers. Mimochodem tohle by teoreticky mělo jí taky přejmenovat možná.
Nevím, to je jedno. To zatím řešit nebudeme. Zatím řešíme to, že tady máme informace, které jsem ještě nestačil nikde prozkoumat. Tohle jsou teda ty Cultist Marauders, kterým velí Ludremex. Tak buď je Ludremex u Kirlianu něco jako u nás Novák, anebo tady máme problém. Nebo tady máme sakra velký problém. Ludremex neunesl, že jsme ho vyšoupli. A přidal se ke kultistům, no tak to je super. Některé naše korvety schytali damage, tyhle ty tři první, ale ne, tahle ta jich schytala největší damage. A oni mají teda jako rakety nějaký, jasně, oni mají inflicted explosive weapon damage, to jsou rakety. Tak, první loď zničená. Ta flotila se mi tady nelíbí, Darlo, ne? No a ještě sem dorazili, cože, kam dorazili? V jarak systému jsou améby. Vesmírný améby. Co je tohleto? Takže jsme zničili flotilu kultistů. Dobře. Jenže problém je, takže flotila kultistů, která operovala v Bryzun systému, byla zničena v bitvě. Slavné to vítězství admirála Darlona bude zapsáno do, jsem chtěl říct, análů, ale to by se asi místní omladina trošku uchytla, takže do záznamů bojových. A teď tady máme trošku ale menší problém. Jasně, dobrá zpráva. Teď máme ale menší problém s tím, že tahle sta Tak tohle to bylo docela jako hodně dobrý. Protože ty jen tak přijeli. Nazdar kluci, co tady děláte? Jo, vy si dáváte přes držku, no tak my pojedeme zase dál. Tak. Jasně, já potřebuju science ship. Dobře. A kurňa v Hajdumu se děje co? Mining station. Tady jsou leviatani. A v Jaraku jsou vesmírní améby. Fleet detectic. Jasně. Fleet combat. Jasně. Evading hostile fleet. Dobře. Tak. Science ship se vrací zpátky. My máme tady science ship, že jo? Tady jsou ty leviatani, ty jsou míru milovní, tak to je v pohodě. Počkejte, construction ship tohle z toho. Co tady dělá construction ship? Vypravuji se nějaká... Přesuň se, proč jsi tady? A ty, tady je science ship, ty musíš jet sem. A nějaký pocit, že flotilu asi pošleme... Flotilu zatím... hele, prdíme na to, flotilu pošleme do Hajdumu a fakt teda netuším, jak udělat tu analýzu těch trosek. Možná pomocí science lidi, ale to jsem zkoušel přece. Tak, ty tady postav mining station na Hajdumu. Hajdum 5 přece. Hajdum 5, postav mining station. Trošku mě vyděsila ta flotila, která tam přijela, protože ta byla docela jako silná. A my bychom nebyli schopni se jí postavit. To znamená, budeme potřebovat další lodě, další korvety. Budeme muset vytvořit druhou flotilu a asi najmout druhého admirála. Takže kdo má zájem... Jo, vlastně Senjina, toho jsme zamluvili Senjinovi, dobře. Další věc. My můžeme navrhovat lodě.
mimochodem. Jo, to jsme si myslím, že už ukazovali. Ship Designer, tady můžeme navrhnout, já jsem tady udělal tohle, jsem si ukazoval, že jsem vám ukazoval Medium, jsme tam dali místo vlastně tří small, tak jsme dali jeden medium a jeden small. A ty se dají pojmenovat. Pokud někdo chce mít po sobě pojmenovanou loď, napište to do komentářů. Ale opět, rozumně a prosím, v rámci té hry ne něco jako přizdí sráč 23, že jo? Nebo něco na ten styl. Tak, v Hajdumu se nám staví stanice. Tady je ta... Vůbec, možná science ship na to potřebujeme asi. Protože nic jiného mě nenapadá. Naše kirlianské dominion se tady rozšířuje pomalu. Budeme muset pak se podívat znovu do toho jaraku, protože ty améby určitě zase poletí někam pryč. A my tam budeme moc prozkoumávat teda... My budeme moc prozkoumávat, co se tam děje. Co je tohle zase? Další loď tady. Epsilon Menis. Jo, to jsou ti Epsilon. OK, co to je za... To bude naše poslední tady věc, kterou dneska uděláme asi. Jo? Myslím, že jo. Kolik? 27 minut? Dobrý, to bude stačit. Ustanovena, nebo založena, prostě navázali jsme, to je ten správný výraz, navázali jsme komunikaci se spojenými provinciemi Ik-Nur-Val. Po úspěšném přeložení jejich jazyka jsme navázali komunikaci se spojenými provinciemi Ik-Nur-Val. Diplomatické kanály jsou nyní otevřené a všichni nepřátelé byli zničeni, což je excellent. Navázali jsme první kontakt. Wow, takže navázali jsme první kontakt s cizím impériem. Tyhle otřesné příšery se zdá, že tyhle otřesné příšery navázali nebo dokázali ovládnout vesmírné cestování stejně jako my. Mohli by být významnou hrozbou. Wow, OK, takže první bitva, první kontakt. Tahle epizoda je teda plná věcí. Co jsou zač? Heed this message, aliens. Já zastupuji spojené provincie Ik-Nur-Val, které jsou vedeny archprofetem Olso-I. Vládneme našemu regionu ve vesmíru božským mandátem a pokud nebudete zesměšňovat naši víru, která vlastně asi jako stělesňuje naši kulturu, je možný mír mezi námi. Wow, OK, takže máme tady na výběr několik odpovědí. Váš druh nebude ohrožovat naši jednotu. Držte se dál, nebo vás donutíme. Nebo klidte se nám z testy, nebo vás donutíme. Budeme bojovat za naše právo bytí, Ik-Nur-Val. A dosáhneme jednoty, nestůjte nám v cestě. Dobrý, tak to jsou všechno celkem jako blbý odpovědi. V rámci jako nějaký diplomacie. To je docela naprto, ale. Wow. Takže samozřejmě to
rozdělení nebo ty vlastnosti toho našeho impéria, který jsme si vybrali na začátku, když jsme si otvořili, tak ovlivňují i naše odpovědi. Že jo? Tady máme tohle, co je na výběr, protože máme kolektivistický etnikum, tohle to zase, že jsme militaristi, respektive všechno, že jsme militaristi, pak jsou tady ještě, teda, že jsme xenofobové. No, tak teďka musíme zvolit něco, co je úplně nejméně blbá odpověď a co z nás úplně nejméně dělá blbce, protože jestli tam to byla jejich flotila a ta je jednou tak silnější než naše, takže to bude docela problém. Tak váš druh nebude ohrožovat naši jednotu. To je takový, myslím, že asi nejpříjemnější z těch odpovědí, protože tohle je hrozba. Tohle je výhruška. A tohle je upozornění. Tohle je upozornění. Dosáhneme jednoty, nebudete nám stát v cestě a váš druh nebude ohrožovat naši jednotu. Tyhle ty dvě jsou takový asi nejpříjemnější. Dáme tohle. Tak. Tady máme zprávu pak, která o tom, co se děje, že jsme vlastně navázali první kontakt zprávy, že o navázání kontaktu s inteligentní formou života otřásly společností do základu, na veřejnost prosákly záběry těchto bizarních příšer a šíří se médii napříč kyrianským domíniem. Mnoho občanů zachvátila panika. Wow, ty kráso, my to bereme docela z hurta. Výtržnosti byly nahlášeny v několika městech na Kyrilu. Tito zvláštní cizáci zdá se dosáhli úrovně technologie, která je shodná nebo podobná té naší a zjevně cestují vesmírem. Zdali pak se našeho druhu bojí, nenávidí ho, anebo jsme jim lhostejní, nikdo neví. Ale měli bychom předpokládat to nejhorší. To jsou teda zajímavé zprávy. To bude ještě zajímavý. A koukám, že tady Birzum systém bude asi... oni ovládají tady ten systém. Tady jsou jejich planety. My budeme muset brzo ovládnout tady tyhle ty přilehlé systémy, jestli chceme nějakým způsobem ukousnout co nejvíce ze zatím neutrálního prostoru. Ještě úplně nevím, jak člověk rozšiřuje to dominium. Strašně by bylo super colony ship. Bomba. Máme kolony, takže budeme moct kolonizovat. Musíme tedy... Feedmu jsme prozkoumali? Já musím najít planety, které jsou vhodné pro kolonizaci a já to nemusím hledat takhle, že na ně budu klikat, ono to totiž ukazuje. Ukazuje vždycky u té planety, zdali pak je vhodná pro kolonizaci. Tahle má třeba jenom těch 20%. Ten Vokan v Hajdumu jsme... Nenašli žádnou, myslím, že hele, nebudu tyho, už přetahuju, já bych to hrál dál furt, ale nemůžeme. Musíme pokračovat, tady nám se rodí další flotila brzo. Musíme pokračovat příště, takže já vám prozatím děkuju moc za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Stellaris. No a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.